a Adam Svoboda nejlepším hráčem Slavie. Pojďme se podívat ještě na všechny gólové situace. Takhle to všechno začalo v 11. minutě. Klimek nepohrdl nabídkou od slavistických beků, přihrál Ivanu Rachunkovi a Sparta vedla. Ten náskok narostl po takovém nepříjemném odrazu puku od zadního mantinelu. Buchtele hned v první minutě druhé třetiny upravil na 0-2 a za 2,5 minuty Hlinka prošel velmi snadno do útočného pásma, střelou pod horní tyčku využil přesilovku a tady někde se to utkání začalo lámat. Hlinka v 29. minutě upravil na 0-4 po přihrávce Petra Tona. V zápětí si oba roli vyměnili, Hlinka přihrál Ton backendem na Furchovu lapačku, bylo to 0-5, no a pak přišla ještě ta Pechova střela z brankoviště z 59. minuty, nebo tedy z prostoru mezi kruhy spíš říkejme, která udělila tomuto zápasu konečnou podobu co do skóre.